Pokud potřebujete třeba při tvorbě nějakého návodu rychle vložit snímek okna do Wordu nebo do PowerPointu, tak můžete použít vestavenou funkci. V obou případech ji najdete na kartě vložení a snímek obrazovky. Můžete si vybrat buď okno, anebo kliknete na výřez obrazovky. Něco vyberu. A je to tam. Jak už jsem říkal, tak stejnou funkci najdete i v PowerPointu.